Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Car Collector a vítejte u říjnového Goldbreaku, kde jsme vybrali box Upper Deck Ice 21-22, který nově nabízí 13 balíčků po 6 kartách. Jeden z těch balíčků jsou Upper Deck Ice 2021 formou updateu a jsou tam vlastně v 6 kartách, jsou vždycky nějaké zajímavé karty vevnitř, ať už to jsou obyčejnější green paraloky, které ale vypadají dobře, tak furt je tam možnost Ice Premier, což jsou ty nejlákavější nováčkovské karty. Co je Goldbreak? Je samozřejmě takový Groupbreak zdarma pro naše uživatele s účtem Gold, kdy vlastně ze všech Gold uživatelů vylosujeme každý měsíc kolem 30 uživatelů náhodně a přiřadíme jim náhodně týmy. Jo, tady je 32 týmu, takže 32 uživatelů má možnost získat tým v tomhle breaku vlastně jako takový dárek k tomu, že nás podporují a že využívají plně náš Gold účet. A co se z toho dá přesně vytáhnout, co vám ukáže teďka na obrazovce. A já už to jdu rozbalit a jdem se na to podívat. Nesmím zapomenout to rozbalovat, a abyste to viděli, aby někdo nevině, že to dávám bokem, vlastně samotný break. Kdyby nestříhám, doufám, že se podaří ta Ice Premier, aby jsme to potvrdili. Jo, pardon. Zapomněl, že Ice jsou zalepěny takhle z boku. Tak tady máme ten update balíček. Tady ten zbytek s barkovem. Tak rovnou rozděláme ten update. Tak. Tam je Martin Jones, Anche Kopitar, Pavel Francouz, proto kdo má Colorado, Ice Premier, Snowland Food do 499, to by mělo být level 3. A tady fialová. Tak Dylandrea, takže pro Dallas, tak to je příjemné, i ten Nowland Food není úplně špatný. A jdeme už na ty 21-22. Tak. Darlin, Burns, Aho, to jsou ty parálky. Josh Norris, pro mě ale vypadají dobře, když je hodně. A první Ice Premier je tedy limitovaná Red, nebo parální Red, ale i tak velmi dobré jméno, Spencer Knight, 71 z 399, gratulace Floridě, a Nils Lundqvist, Rocky, to si myslím, že je hodně dobrá trefa. Jsme začali hezky. Tady máme kartonek, Speca, Ovečkin, Brett, Joe Veleno, který už dal letos, myslím, 5 gólů, takže úplně z těch 3 top hráčů v top nováčku v Detroitu nemusí být až tak špatný. A tady máme Sub-Zero a je to Rookies pro Tampu, Taylor Reddish do 999. A Rookie je Radim Zahorna pro Pittsburgh. Takže jak vidíte sami, je tam spoustu fajn karet. No, máme za sebou 3 balíčky, nebo 2 ty základní, už to vypadá. Máme hodně, což si myslím, že pro ty breaky je ideální. Ale máme jersey hit, je to Nils Lundqvist rookie pro New York Rangers, takže gratulace Rangers. A Mike Hardman, takže v balíčku jsme měli jenom 2 karty. Můžu to zajímavý, tam byl kartonek. Austin Matthews, Miro Heiskanen, Nikita Kucherov, Scott Perunovic, Rocky Green. A tady ty krásné Crystals, na nich Tim Stützle pro Ottawu a Anton Lundell pro Floridu. No, to jsem prozradil, dobré jméno. Marc-André Fleury, Sidney Crosby, Patrick Kane, tady jsou všechno jména, teda dobrá. Pius Sutter, Green. A tady mám
To základní je to Morgan Barron, opět Rangers, kým se daří dnes do 999, to je ta, kdyby čirá základní a 99, by se možná nejlepší, kdyby na tom byl tady Cole Caulfield, což je taky fajn karta. Jeden silnější balíček s kartonkem. Takže Max Jones, Clayton Keller, Jaden Schwartz, zelená je Alexander Barkov a zelená Ice Premiers je Henry Lapierre do 799, taky nemusí být špatné jméno. Když jsem ukryl toho Spencera, co jí zaskládal. Jo, těma zeleným si říkám takovou kartu a roky ještě Shane Pintu. Pinta. Tak. Velice příjemně se to otvírám, jenom doporučí tady tenhle. Box, teď jsem se to... Řekl Mark Stone, Joel Eriksonek na zelené a další jersey. To je teda asi náš druhý, je pro Arizonu Jan Jeník, Ice Premier z jersey, pěkná jersey, takže dvě memorabilové karty, asi nebudeme mít podpis, a Dawson Mercer, ruky. I to ale nevadí, myslím si, že by to mohla nějaká pěkná nováčkovská karta zlepšit. Lafreniere, Ferraro, Drake Peterson, Kyle Makar, hezký, a tady máme Levander, Tyler Toffoli, Filová, Alexi Protas, Filová paralelka, Levandulová, Nick Schmaltz, Carter Hart, Zach Hyman, a Jacob Bernard Decker, tam se zhodu teda Perunovič a další Kristos je Jonathan Marchessault. Pomalu se blížíme ke konci, ještě to na pár balíčků, nevím, jestli chci s tímhle. No, to nevypadá, je tam kartonek i silná karta. Takže Wade Ellison, jo. Jack Eken a Kirill Kaprizov, Frozen in Ice, která schovává nějakou minikartu zajímavou. Já nejsem vůbec fan na těchto karet a úplně jsem zapomněl, že by to mohlo být pro vlastně Grubreak, dělá se to tak, že se to teda nechává tomu majiteli téhle karty, i když já osobně si myslím, že by se to mělo rozdělat, protože součástí toho breaku je i ta malá karta, která by měla přijít tomu majiteli, ale necháme to tak, jak je to zažité, dokonce jsem se vás na to ptal, takže i podle těch výsledků to nechám takhle. A jdeme se mrknout na poslední dva balíčky. Viktor Olofsson, Brian Rust, Jonathan Huberdeau, Mikael Granlund a rookie Jake Neighbors, oranžová, a Jack Eken. A poslední. Lars Lindblom, Mitch Marner, Josh Morrissey, Dominik Kubalík. A druhá oranžová je Elias Lindholm. Filip Tomasino to uzavírá. Takže to byl celkem slušný gold break. Malinko mě mrzí, že nebyl ten podpis. Otázka je, co může být v té Frozen in Ice. Já jsem z toho v trochu rozpacích. Osobně bych to rozdělal, ale nikdy jsem to dopředu neavizoval, takže to necháme tomu majiteli Minnesota. Já budu rád, když se s námi podělí o obsah téhle karty. Nicméně dvě jersey, Lundqvist, Janeník, pěkný Spencer Knight a
Nolan Food z té předchozí, myslím, že je fajn. A že jste byli spokojeni. Dáme si samozřejmě ještě soutěž, tak jako v každém videu, a tak jako až do konce roku budeme teďka soutěžit o tenhle box Apadek Premier v hodnotě 6000 a můžete ji získat pouze za to, že budete odběratelem našeho kanálu a že odpovíte na následující otázku. Se budu těšit na vaše odpovědi, samozřejmě můžete odpovědat i v dalších videích a na čím více videí odpovíte, tím větší šanci máte získat tenhle box, protože hlasy z jednotlivých videí v období od října až do konce prosince se vám sčítají. Takže tak, to je ode mě vše, já se na vás budu těšit u dalších videí, teď jich pár bude. Rád bych trošku zintenzivnil, tak aby jsme skoro každý den měli nějaké kratší video, toho obsahu je tady opravdu hodně, už jsem zajel nějaký muster toho, jak to rychle stříhat a připravit, takže těch videí teďka bude pár a budete mít velkou šanci získat box a Apadek Premier, případně nějaké další v dalších měsících. Mějte se krásně, ahoj!